budeme pokračovat tak dlouho, než se dostaneme všichni do Československa. Vemte si toho mladíčka a je to pro ně poučením, že umí hovno. Ty bys si s něho soudru připomenout, za co tady kurva bojujeme. Na skolníku, a já pojďte se! Ta autenticita toho všeho je absolutně neskutečná. V mý hlavě je to reálný, takový fikční svět. Každý chlap má umět vodku pít, milovat, až srdce hoří a být se na svou čest, a já jsem začal u první lehce. LARP je moderní forma umění nebo zábavy, která spočívá v improvizovaném hraní rolí naživo v jasně ohraničeném místě a čase. Každá postava je koncipovaná jako svůj vlastní román. Každá postava má svůj vlastní velkou otázku nebo téma, které ve hře řeší, a tím, jak prochází hrou, tak prožívá svůj příběh. 5! 6! Povyk všude kolem, ten hřev, zbraně a lidi pobíhají, tak to mě vtáhne. Je to pro mě v tu chvíli reálný. Divadlo je hezký, koukáte se na to, je to hezký představení, ale tady jste v tom a žijete to.